milí přátelé, přečtu žálm 25, verš 1 a 3. K tobě, Hospodine, pozvedám svou duši. Ano, nebude zahanben ten, kdo skládá naději v tebe. Když jsem byl osloven, abych připravil slovo naděje na dnešní den, tak jsem si uvědomil, že vlastně celá Bible je knihou naděje. Začíná stvořením světa a člověka. Když Pán Bůh stvořil svět, je to teda Boží svět, svět, který má naději, který má budoucnost. Už v tom konstatování je slovo naděje. Hospodin stvořil člověka, vyšli jsme teda z jeho dlaní. V tom je naděje. Pán Bůh má s člověkem svůj záměr. Dovedeme si představit putování Izraele 40 let po poušti bez naděje. Dovedeme si představit slova patriarchu a proroku bez naděje. Přece i babylonské zajetí bylo obdobím, ve které vlastně tou nosnou silou byla naděje. Naděje, to je smysl života. To je jistota, že se nacházím v Boží dlani. Celý Izrael v celé věky žil vlastně naději. Naději, že přijde Mesiáš. Že ho Pán Bůh nenechá na holičkách, že o něm ví. V našem textu je jedno slůvko velice podstatné. Kdo skládá naději v tebe. Teda skládat naději. Naději jako něco, o co se můžu opřít. Co je realitou, co je skutečnosti. A já prosím Hospodina, abychom i dnes v dnešním dni mohli naději skládat Hospodina. Thank you.